A tohle to jsou myši, myšky, myšáci, co mají ve třídě pořád legraci. Myši, myšky, myšáci, to jsou velký pašáci. A jeden. Pomocnice, aby mi pomohly s malými dětmi. Pojďte ke mně tady, tady, tady. Tady ke mně, pojďte pomocnice. Jenom pomocnice, jo? A za těmi pomocnicemi pojďte malé děti. Pojďte. A nebo my si vás tak ne, necháme si vás tam, a vy pomocnice běžte si je vzít. Běžte. Thank you.
začátek se musíme trošičku omluvit, ale vy nám to určitě prominete, protože dětí je mnoho a naším záměrem bylo vystřídat vlastně všechny děti, aby měly nějakou velkou roli. Tak takové to převlékání do úboru nebo nasazování čepiček, bude nám to chvilku trvat, ale vám to určitě nevadí, že jo? Vy jste s tím počítali.